Tak, já nás zdravím všechny. Sedíme tady v hospici. Hospicu? To bude správně. Hospici a v hospicu, v domácím hospicu 14 pomocníků v Semilech. S Luckou, což je hlavně úžasná bytost. A pak je to zakladatelka hospicu a vrchní sestra. Tady mám to pod palcem. No a jdeme si trošku popovídat o tom, co to vlastně ten hospic je, protože jak zjišťujeme, tak ne každý to ví. Přesně tak. Ahoj, Kašo. Ahoj. Luci, co to je? Kde to jsme? Tak teď jsme tady na našem kontaktním pracovišti, což vlastně není vůbec naše hlavní působiště. Naše hlavní působiště je domov lidí, kteří jsou nevyléčitelně nemocní a kteří chtějí prožít zbytek svého života se svými blízkými. Ale protože se potýkají se spoustou zdravotních problémů a příznaků, které rodina většinou sama moc nezvládne, tak přijíždíme my jako zdravotníci, aby jsme jim dopřáli tu možnost vlastně té kvalitní zdravotní péče, ale přitom, aby si mohli užít ten komfort toho, že jsou doma, že jsou se svýma blízkýma. A kromě zdravotních sester a lékařů máme v týmu sociální pracovnici, která jim pomůže i s vyřízením všech možných papírových věcí. Pak máme v týmu tebe na ošetření duše, protože určitě neřešíme jenom příznaky tělesný, ale taky to, že když se dozvíte takovouhle diagnózu, tak je to samozřejmě hodně těžký, nejenom pro vás, ale i pro všechny vaše blízké. Takže se snažíme být na blízku a pomoct v tom, co je třeba. Super. Takže když si představím, že mám manžela, maminku, babičku, která už vlastně by musela být v nemocnici, jo? Protože je v finálním stavu svého života, tak já se můžu rozhodnout, že zůstane u mě doma. A vy jezdíte jak často? Třeba jednou za den, dvakrát denně, jednou týdně? Jezdíme tak, jak je třeba. Uh-huh. Máme, jako podmínku tam máme, že alespoň jednou za týden chcem toho člověka vidět, protože se stává, že potom se dozvíme, no on už tatínek 14 dní zvrací. Já říkám, a proč jste nevolali před těma 14 dníma? Proč voláte až teď? No nás nenapadlo, že by to šlo vyřešit. Takže z tohohle důvodu, i když jste s někým každý den, tak nevidíte prostě některé ty věci, přece jenom už jako máme zkušenosti. A další věci, že je pro nás důležité, aby nás ty lidi znali. Protože pokud jim máme pomoc v těch chvílích, které jsou pro ně těžké, tak je vždycky jednodušší, když už se známe z těch chvíl, kdy jim bylo líp. Takže jezdíme minimálně jednou za týden, ale když je třeba, tak třeba třikrát denně, prostě podle potřeby. Jak dlouho ta péče tak trvá? To je hodně různý a teď jsme zrovna byli zapojeni do kampaně Dožít doma, která právě se snaží o hospicový péči mluvit, aby lidi věděli. A letos byla hodně zaměřená právě na tohle, že se k nám často lidi dostávají pozdě. Rodina se to snaží zvládat doma a pozvou nás do péče třeba na poslední týden. A hodně lidí se bojí slova hospic. Bojí se nás oslovit, bojí se, že už to bude znamenat konec. Ale k tomu bych chtěla nejvíc vyzývat, že my tady nejsme proto, aby lidi umřeli. My jsme tady proto, aby žili až do konce. A právě když se dobře zvládnou ty příznaky, tak ty lidi často naopak ožijí a můžou si ten život mnohem líp užít. A je to tak i, že vlastně tady ve vašem hospici je to heslo, nejste na to sami. A to se mi zdá jako úplně to stěžejní, protože přesně jako nejen jako ten člověk, který umírá, ale hlavně vnímám, že jste tady i pro ty pečující. Že vlastně, že tam mám toho odborníka za zády, který není jenom odborník, ale hlavně člověk se srdcem na pravém místě. A čeho já jsem tady svědkem, že vlastně tam s celou tou rodinou se navazuje taká blízkost vztahová, že to potom vede k tomu, když už vlastně ten blízký zemře, že najednou je tady ten zdravotnický personál, o který se můžu opřít, se kterým se můžu poradit, že opravdu ta rodina v tom nezůstane sama, ale má vlastně už takovou širší síť, do které se může jako opřít
spadnout leckdy, jo, ale že je to opravdu nádherná podpora v tom hodně náročném období. Teď právě mluvíš přesně o tom, jak často mluví naši pečující nebo pozůstalí. Určitě máme totiž i pozůstalostní péči, to znamená, že s tou rodinou zůstáváme i dál, potom se ten člověk zemře. A zrovna nedávno mi jeden pán řekl, že ve chvíli, kdy jsme, já si to už ani nepamatuju, k něčemu takovému došlo, ale ve chvíli, kdy jsem tam vstoupila a řekla jsem jim, nebojte se, my to spolu nějak zvládneme. Mm. Takže z něho spadnul obrovský balvan a najednou věděl, že bude všechno dobrý. Mm. Sice mu odcházela jakoby jeho velmi blízká osoba, ale prostě věděl, že na to nebude sám a to někdy stačí. Někdy předáme to naše pohotovostní číslo, na kterém jsme fakt 24 hodin, 7 dní v týdnu. A těm lidem se už z polovičky uleví, protože ta péče celá není na nich. A největší strach, který pečující mývají, bývá o tom, aby něco nepokazili. Mm-hmm. A když na to rozhodování jste sami a víte, že můžete zavolat někomu, kdo řekne, ano, děláte to dobře, tak vlastně se vám uleví jenom tím. Takže ta podpora vlastně způsobuje, že ti pečující se cítí mnohem víc bezpečně, mnohem víc bezpečí sami se sebou i s tím, jak vlastně pečujou a vytváří to potom celý to pole, celou tu atmosféru mnohem jako jemnější a příznivější i k tomu odchodu, což je jako za mě hodně, hodně důležitý. Snažíme se o to. A je to cítit. Je to cítit vlastně i během, i po, s jakou vděčností třeba tady na těch setkáních ti pozůstaví vlastně se na vás obrací, tak je to opravdu nezbytné. Co bys řekla, že je takový vlastně tím vaším nejdůležitějším úkolem, kromě toho, co jsme zrovna zmínili? Co ještě poskytujete? Jakou formu té podpory? Protože tak já se zaměřuji na tu psychickou, což vnímám, že i u vás, ačkoliv tam máte spoustu těch věcí okolo, tak vlastně ta esence té služby, kromě léků, různých pomůcek a tak je opravdu to, aby v tom ti lidé se necítili sami, ale co vlastně takového konkrétního ještě k tomu nabízíte? Odpovědět, co je nejdůležitější, nejde, protože si myslím, že můžeme mít lidi se stejnou diagnózou a vždycky zažíváme úplně jiný příběh a řešíme úplně jiné věci. Co je nejdůležitější, záleží na konkrétní rodině, co zrovna řeší. Pro někoho je nejdůležitější samozřejmě se zbavit těch bolestí. Ve chvíli, kdy máš krutý bolesti, tak tě vlastně nezajímá vůbec nic jiného a nechceš slyšet to, že ti někdo bude držet za ruku a bude ti říkat, že to bude všechno fajn, víš, že ne. Takže pro někoho jsou to to řešení těch příznaků. Pro někoho to je vyřešení tím, že mu půjčíme nějakou pomůcku. Protože je zavřený doma na gauči, nikam se nedostane a život pro něj ztrácí smysl a najednou přijedem s tím vozíčkem, který mu umožní jet prostě ven a dostat se mezi lidi a je to pro něj velká věc. Nebo když manželka má pocit, že to nedá a najednou dostane tu polohovací postel, kterou si nastaví tak, jak potřebuje a z který ten manžel najednou zase vstane sám, protože z té postele, kterou měl, mu to nešlo. Tak je to pro některý lidi tohle. Někdo má naopak jako to velký břímě finance a to, jak to zvládne, jak to vyřešit v práci a vlastně mu úplně nejvíc pomůže ta naše sociální pracovnice, která mu řekne, jaký má možnosti, co vlastně stát nabízí, kde se to vyřídí, jak se to vyřídí, vyplní s ním ty formuláře a spadne mu tohle břídně. Takže je to fakt trochu práce na zakázku. Snažíme se fakt jako pojmout celou tu oblast. No a pak samozřejmě u někoho je to i to, že ví, že je rozhádaný s někým z rodiny a že to tam úplně nefunguje. A když najednou my tam vstoupíme a vyslechneme se obě dvě ty strany a zjistíme, že to vlastně všichni opravdu myslí dobře a zkusíme najít nějakou tu cestu k tomu smíření, tak i to
přináší ten klid a to, co potřebuje ten člověk. Spousta lidí, vlastně bych řekla, že to je takový jako téma tabu možná, ještě pořád v společnosti, vlastně to zemřít doma. Mm-hmm. Že je takový to na první dobrou, já jsem teď zrovna aktuálně po kurzu první pomoci, jo? Takže na první dobrou je všude hlavně jako nezemřít. Že jo? I u toho umírajícího člověka máme tu zkušenost, který už se na to v uvozovkách nějakým způsobem čeká. Mm-hmm. Tak stejně tam ten prvotní instinkt vlastně nenechat někoho zemřít, řekla bych takhle. Jak to potom vlastně vypadá, nebo jak vy připravujete ty pozůstalé na to a jak to potom vypadá už přímo u toho procesu vlastně umírání, když tam jste, anebo když tam nejste? Jak připravujete vlastně ty pozůstalé na to, že to přijde a že ten člověk může umřít doma? Mm-hmm. Zase se bavíme o tom, že je každý člověk jiný a každý jinak to vnímá, ale co bych řekla, že se hodně opakuje, je, že mají obrovský strach zůstat s tím zemřeným sami, že se bojí, jaký to bude. A strašně často dostáváme, že když ta chvíle přijde, tak je to jak přes kopírek, že teď řeknou, já jsem se tak bála, jaký to bude. On se vlastně vůbec nic nezměnilo, on je to furt on, furt je to ten můj Pepík nebo Maruška prostě a vypadá jako spí a je to vlastně hrozně krásný a já tady s ním jsem a můžu si to jako doprožít. Určitě se snažíme, samozřejmě ty diagnózy jsou různé a ten proces toho umírání probíhá různě, ale když budu mluvit o ideálním případu, tak se vždycky snažíme jako dávkovat informace přesně tak, jak jsou třeba, aby jsme nezahltili toho pečujícího, ale přitom, aby mohla být v klidu. Takže určitě nepřijdem do té rodiny a neřekneme, no tak až vám zemře ten váš blízký, tak tohle a tamto. Ale když se k té chvíli blížíme, tak o tom mluvíme. Mluvíme o příznacích, které mohou nastat, mluvíme o tom, co je normální, co není normální, mluvíme o tom, jak se v těch chvílích zachovat, co dělat. A určitě vědí, že mohou zavolat a že když se nebudou cítit na to ty poslední minuty prožít s tím člověkem sami, takže my tam s nima budeme. A nestává se zase tak zřídka, že fakt tam strávíme hodiny, kdy společně fakt doprovázíme toho člověka až na konec a skoro bych řekla z 99% určitě jezdíme k tomu umrtí, kdy je provedeme takovým tím martýriem toho, co je třeba a kdy se snažíme jim být oporou v tu chvíli. A někdy lidi se toho jako bojí, jaký to bude a to, ale řekla bych, že to není ani zas tak zřídka, že se smějeme u toho úmrtí, že je to strašně silná, krásná a uvolněná chvíle. K čemuž bych řekla, že vidím obrovský rozdíl, když se u toho zemřelého sejdou lidi, kteří pečovali a lidi, kteří neměli tu možnost. Když dám příklad, zemře rodič, jsou u něho dva sourozenci, jeden s ním prožil teďka prostě intenzivní 14 dní v kuse, kdy prostě o něj pečoval, viděl s ním, všechno si řekli a pak sourozenec, který tam přijel na 2 hodinky, a teď jeho za to nechci vinit, protože často je to právě kvůli velké vzdálenosti nebo prostě nemá ty možnosti, má nějaký malý děti nebo cokoliv. Ale ten, který pečoval, tak vlastně s tou bolestí, že jsem ztratila někoho blízkého, vnímám i obrovskou vděčnost za to, co jsme spolu mohli prožít a i takovou úlevu, ano, zvládli jsme to spolu a je mu líp. Zatímco, co si představuju, že musí být naopak někdy dost hrozný. Bezmocnost taková a fakt jako mnohem těžší situace, když sedíte doma na tom gauči, máte před sebou ten telefon a čekáte, až zazvoní. A když zazvoní, tak víte, co vám ten člověk na druhém konci chce sdělit. To si myslím, že je vlastně mnohem horší.
tady už i trošku naráží na ten, jako, jak velký ten rozdíl, jestli o člověka v té finálním svém čase vlastně pečuje ta instituce, a my v té instituci a my jako celá rodina čekáme na ten telefon, anebo když vlastně je tam nějaká fáze, kdy je doma a my s ním přicházíme do toho kontaktu a já tam vnímám ještě vlastně jednu věc, že my jsme s tou fází života vlastně umírání už v takovém organickém kontaktu, jako pečující nebo někdo, kdo s tím člověkem vlastně doma je a že už tam vlastně cítíme celý ten proces. Mm. To znamená, už to vyvrcholení toho procesu jako ta smrt, už pro nás je nějakým způsobem, už to tam máme v tom svém poli, už to je pro nás jako přijatelné, už mnohdy bych řekla, že se vlastně na to i těšíme, nebo to očekáváme, protože nám to přijde přirozené, protože jsme už vtaženi do toho procesu. Když v momentě, kdy jdeme jenom jako na návštěvu někde do nemocnice nebo na nějakého pečováku, tak vlastně v tom procesu nejsme. Jo? Proto to je pro nás mnohem jakoby bolestivější nebo hůř přijatelné, protože je to takový jako z nuly na sto. A v momentě, kdy máme tu příležitost, jak jsi řekla i krásně, od toho nám blízkého člověka pečovat nebo být součástí toho procesu přirozeně, tak jak to asi si představuji, kdy se tak bývalo, že jo? Že lidi byli mnohem víc v těch finálních stádích doma, tak mnohem přirozenější je pro nás přijmout vlastně to umírání a tu smrt. Určitě to tak je. Na druhou stranu bych chtěla ještě k tomu A dodat to B. Myslím si, že je to úplně ideální, to, o čem tady teďka mluvíme. Na druhou stranu jsou nemusí situace a jsou chvíle, kdy to prostě nejde. Jo? A je úplně jedno, z jakého důvodu. Někdy to je prostě, že ta diagnoza opravdu jako není řešitelná, nebo ta situace přijde rychle, anebo jenom prostě, že fakt nemáte tu možnost. Jako máte ty malé děti, které prostě jako nemůžete najednou nikam odhodit a nemít je z té OSVČ a jdete prostě z jedno, platíte hypotéku, máte všechno jak nastavené a prostě... Pracujete v hospici. Taky jsem se nad tím zamýšlela, že by bylo pro mě vlastně dost složitý jako vystoupit z toho svého zajetého. A nebo prostě jenom nemáte zdraví. Jako ta péče je extrémně náročná. A nebudu vám tady říkat, že to je zadarmo. A nikdy to fakt nejde. A jsem hrozně ráda, že se začíná dít to, že i v těch nemocnicích často se stává, že tě do toho procesu přizvou, že přestanou řešit ty návštěvy, že ti umožní ten pokoj, kdy s tím blízkým můžeš být sama, kdy ti vytvoří takovej přístup a takovou atmosféru, že to jde. A občas nám volají lidi, že by si strašně chtěli vzít blízkýho domů, teď spolu probereme všechny ty možnosti, zjistíme, že i třeba ten jeho stav už je tak vážný, že by nemusel ani tu cestu přežít. A já vždycky říkám těm lidem, ať se zamyslí nad tím, jako, co pro toho, proč chce ten člověk jít domů. A zase teď jsme měli akci, při které jsme se lidi ptali, co je to domov. A kromě pár kuberťáků, který to brali jako srandičku, tam nepadaly slova jako ten gauč a ten barák. Padaly tam slova jako bezpečí, rodina, blízkost. A to jsou všechny věci, které můžete přinést i do té nemocnice. Myslím, že není nic ztracený. A myslím si, že není potřeba se stydět i za to, pokud ztratíte tu odvahu, pokud prostě na tom konci, že pečujete a teď prostě jste na to sami a dostanete ten strach. A na ty poslední dny toho člověka prostě do té nemocnice odvíst necháte. Prostě je to v pořádku. Všechny vlastně varianty jsou v pořádku. To jsem taky vlastně chtěla říct, že jako, že i na chvilku je to jakoby dobrý a že vlastně je to i často se to stává, že jo, že ten člověk může být doma, ale zároveň, zase když se podívá do nějakých jako hlubších psychologických mechanismů, tak ta rodina o něj může krásně pečovat, ale na nějaký úrovni ho vlastně jako nechce pustit.
Takže se často stává, že vlastně to dospěje do nějaké fáze, že ten člověk odjede do té nemocnice a tam se v klidu může zemřít, protože tam ta rodina vlastně jakoby není. A nebo jsou to nějaké jiné důvody, ale ten mechanismus taky občas tam zafunguje. Často se na nás obrací lidi i ve fázi. Vlastně bych řekla, že to je možná i skoro ta nejčastější varianta, že rodina nějakým způsobem pečuje, ten stav se zhoršuje, oni nevědí, co mají dělat, zavolají tu záchranku, odvezou toho člověka do té nemocnice. Ta rodina se vlastně může v tu chvíli nadechnout a zamyslet se, hele, takhle už nám to doma dál jako nejde, musíme něco jako udělat jinak. A myslím si, že ta chvíle toho nadechnutí, kdy ten člověk je v té nemocnici, kde ho dají vlastně do pořádku trošku a rodina si odpočine, a zároveň přijde za námi, půjčí si ty pomůcky, domluví tu službu a pak ten člověk přichází domů do úplně jiné atmosféry a myslím si, že je to taky v pořádku. Další věc je, že opravdu máme všichni své limity a je potřeba, jedna z věcí, na kterou se snažím dbát, je to nabádat lidi, kteří pečují, aby pečovali i o sebe, protože ten člověk je prostě potřebuje. A když se vyštělíte jako citron a už z vás nikdo nic nevymačká, tak nikomu nepomůžete. A pak je právě ta další věc, o které jste mluvila, velký téma. Z 90% se k němu dostáváme. Jak jsem říkala, že lidi připravujeme postupně na to, co se může dít, tak jedna z věcí, na co je připravuju, je, že musí toho člověka pustit. A říkám jim k tomu a myslím si to, že je to jedna z nejtěžších věcí, co lidi v životě musíte udělat. Říct někomu, koho hluboce milujete, můžeš jít. To je fakt jako těžký. A některý lidi to nedokážou a fakt jim prospěje třeba to, o čem jste mluvila, že ten člověk ty poslední hodiny stráví jinde, kde tu možnost má. A k tomu mě napadá ještě jedna věc, hrozně často se setkávám s tím, že někdo s láskou pečuje, všechno je krásný. A ten člověk zemře ve chvíli, kdy od něho odejde ten jeho blízký. A ten člověk si to pak vyčítá. Já jsem na ten záchod neměla chodit, já jsem si neměla jít vařit tu večeři, ale já jsem celý den nic nejedla a měla jsem být u něj. Ne, to je v pořádku. Někdy ty lidi potřebují naopak. Já si myslím, že by nikdo neměl být sám u umírání, ale čím díl dělám tuhle práci, tak vidím, že občas u těch konkrétních výletých smrti naopak ty lidi chtějí být sami. Takže to taky není nic k vyčítání, když se to prostě nepovede tak, jak si představujeme. Jaký jsi vlastně tady v té práci nebo v tom poslání, které žiješ, zažila nejkrásnější chvilky. Teďka jsem přemýšlela nejintenzivnější a nejkrásnější, tak si vyber. Ono to spolu možná jako souvisí, ale tyjo, to je teda strašně zákeřná otázka, nevím, jestli mě teďka v tuhle chvíli něco napadá. Když tak doplníme v dalším dílu. No, to si asi budu muset jako rozmyslet. Zažil, jako vypíchnout jednu asi nedokážu prostě, ale je jich hodně. Člověk s těma lidma fakt prožívá jako velmi, bych řekla, až jako intimní věci. A často hrozně krásný, jako velmi intenzivní chvíli jsem asi zažila v jedné rodině, kde fakt došlo ke smíření po asi 20 letech a ukázalo se, že ta umírající, která vyvolala tu cestu, kdy teda jako všichni řekli, že kvůli ní to udělají, takže si byla plně vědoma toho, že to nedělá kvůli sobě, že až nečekaně. Tam vlastně se ukázalo, že ten problém nemá ani tak ona s tím konkrétním člověkem jako zbytek té rodiny. A že jí hrozně záleželo na tom, a pochopila jsem to až v té chvíli, kdy k tomu došlo, že jí hrozně záleželo na tom, aby ty, co tady zůstávají, byly spolu v pohodě, aby tam prostě nebyl ten rozkol. A to byl teda jako velmi silný okamžik.
Nevím, jestli byl úplně ten nejintenzivnější, protože jich je pak moc, ale tenhle mě teď jako napad. Jo. Jakoby vlastně ty poslední chvíle, dny, týdny, možná i měsíce, když člověk je v tom bezpečném prostředí, tak, tak přináší opravdu takový to příběhní toho, co je jakoby důležitý v tom životě. A já tu atmosféru cítím i tady vždycky, jo? I třeba mezi náma, že vždycky, když ho tam dělu, tak jakoby cítím ten nádech, jakoby se mi hodili. Ta atmosféra speciálně slyšíme, hodí ten nádech toho vlastně, co v tom životě pak je pak důležitý. No? Takže že nějaké taky ty malichernosti odpadávají a za mě se tam hodně ukazují vlastně vždycky ty vztahy. Nejbližší vztahy. To, na co velmi často to bývá tou naší jako primární hodnotou, ale v tom běhu života to občas někde tak jako vyšumíš. Já o tom mluvím hrozně často, takže se nechci úplně opakovat, ale mě spoustu lidí říká, jak můžu takovouhle práci dělat a furt být s tou smrtí a tak, jak tak za první nejsem jako právě pořád s tou smrtí, neumírá mi denně někdo. Já jsem spíš právě v té fázi tohodle. Ale naopak, já si chodím hrozně ráda s tím umírajícím odpočinout, jo. Když je předvolební období a teď se jako začnou ty hádky všechny, nebo tady jsou nějaký, jako jestli COVID je nebezpečný, nebo není nebezpečný a každý na to má úplně jako ten jediný správný názor, tak najednou jako přijde teď do té rodiny, kde jim to je vlastně jako úplně jedno. A kde se vám nebojí ten člověk úplně jako na férovku hodí něco, že vám řekne, hele, ty dneska teda nevypadá to úplně dobře. A padají ty masky. Jedna z těch odpovědí na tu otázku, co pro mě znamená být doma, je, nebo byla, že tam jsem to já, tam jsem sama sebou. A to je přesně ten čas v tom období toho umírání, tak ty lidi jsou hodně sami sebou. A nebojí se vám ty věci říct naplno, protože oni nemají na kdy to odkládat a nemají jako do čeho to zabalovat, protože je důležité to říct tady a teď a je důležité, aby to bylo pochopené. Myslím si, že by bylo hrozně hezký, kdyby jsme to dokázali jako i v tom životě, ale jak říkáš, a rozhodně si nemyslím, že i když se pohybuju v tomhle prostředí, takže bych to prostě nedělala a ty masky na sebe nebrala. Moje rodina by vám mohla vyprávět. Jak jsi říkal o té jako specifické atmosféře a o tom, o té poloze bez těch masek, tak mi tam ještě šlo to, že vlastně ten když můžeme být přítomní u toho procesu odcházení, umírání, tak je tam něco podobného, nějak jakoby podobný druh požehnání pro mě, jako třeba u zrození se. Jakože ten začátek a ten konec toho života mají nějakou takovou jako podobnou esenci. To je přirovnání, které mně přijde úplně jako nejvýstižnější, že ten konec života a začátek života je hrozně vlastně podobný. Vy čekáte na ten okamžik, pokud se teda bavíme fakt jako o takovémhle umírání, na nějakou nemoc, nebo na prostě vlastně vždycky je to na nemoc, není to nějaký úraz nebo něco takového, tak vy čekáte a nikdy nevíte, jak si věci naplánovat, nikdy nevíte, jak to bude probíhat, nikdy nevíte, kdy ta chvíle přijde. Úplně fakt hodně mi to připomíná tu chvíli, kdy sedíte s tím břichem a domluváte se s kamarádkou a říkáte si, jestli jako ještě na to kafe půjdete nebo nepůjdete. A jestli ten manžel teda do té práce má odjet nebo nemá odjet, protože jako bude to ta chvíle nebo nebude. Jako dneska se úplně necítím, vypadá to skoro, že by to mohlo být, ale ono možná nebude. A ono u toho umírání je to fakt jako hodně podobné tohle. A stejně tak hodně přirovnávám
lidi si pak často připadají zbyteční, protože ta naše společnost je prostě nastavená na ten výkon a on tam leží na té posteli. Ale já jen často říkám a uvědomuji si, že to tak je a ty lidi kolem mě přitakávají, že je to pravda. Že když se narodí to miminko, tak je to prostě nahatý človíček, který jako brečí, kadí a jí. A jediný rozdíl, který tam je u toho člověka, který umírá většinou, je to, že už moc nejí. ale to miminko vyvolá obrovskou radost jenom tím, že je. A ten člověk, který tam leží bezmocně na posteli, jeho přítomnost tam je pro ty lidi neskutečně důležitá a jsou vděční za každou tu minutu, kterou tam jenom nečinně proleží, protože prostě jen je. Na tím bych i ukončila naše setkání, možná i tím zvědoměním, že tuhle tu polohu jenom být mají jenom ty malé miminka a umírající lidé. A máme jich všichni. Mm-hmm. A možná i tohle nám v tom procesu, ať už doprovázíme, nebo se dějou nějaké náročné situace v tom životě, na uvolňování se do toho procesu, že občas stačí jen být. Mm-hmm. A to už je jakoby požehnání. Ne, tak to by mohlo být taková dobrá tečka. Já bych k tomu ještě řekla, dovolme si jenom být. Já jsem řešila minulý týden nějaké nachlazení a věděla jsem, že mám dost krátký prostor na toho, jako se z něho dostat. Takže jsem si zalezla jako na 3 dny do postele a velmi jsem bojovala s tím, že ležím v té postele. Říkala jsem si, teď je tady tolik práce, teď bych mohla tohle, teď bych mohla tamto. A vyčítala jsem si, že ležím v té posteli. A pak jsem si vyčítala, že si to vyčítám. Tak prosím, nedělejte stejnou chybu. A užijme si někdy opravdu to jenom být. Mě ještě k tomu napadlo, že i jako vlastně ten doprovázející nebo pečující může mít ten pocit, že to musí jako hodně nějak jako dělat kolem toho člověka. Ale že ten člověk, který mu není dobře, že taky velmi, velmi oceňuje, když s ním někdo jenom je. Přesně tak. Když tam neběhá, ježiš, nepotřebuješ ještě to, tamto, ale když vlastně se dostane do toho stavu, jsem tady s tebou. Ano, to je přesně ono. Často nám říkají, sestřičko, on s vámi komunikuje a s námi ne. Říkám, protože se ho 20krát za den neptám, jestli chce napít. Jenom tady sedím a držím mu za ruku. Tak potom, když se na tu jednu otázku zeptám, tak mě odpoví. Ale je to přirozené, no. Je to přesně tak, jako i ty lidi na konci života někdy stojí. A myslím si, že to není na konci života, je to prostě celý život. Někdy toužíme jenom potom být a mít vedle sebe někoho, kdo jenom je. Tak jo. Takže posledních 5 minut přednášky, která už nebude, by mohla být v tom jen tak být. Přesně tak. Tak jo, tak se loučíme. Máme 33 minut krásných a ozveme se zase. Těšíme se zase příště. Dalším dílem, pokud byste měli nějaké otázky ohledně hospicu, hospicové péče, doprovázení, tak budeme za ně rádi. A rádi na ně odpovíme. Thank you.